Jsme tu opět s přehlídkou 10 nejzajímavějších audioknižních novinek. Po více než 4 letech se fanoušci Jacka Reachera dočkávají jeho 3. audioknižního případu. Strhující příběh A přece nezemřeš čte Vasil Fridrich, vydává One Hot Book. I Voxy dělá radost milovníkům audioknižních detektivek. Už 7. případ inspektora Luka Kelleneka britské autorky Helen Fieldsové se jmenuje Dokonalá tma a čte ho Jan Šťastný. Rozrostla se i česká řada detektivek Dominika Dána, kterou vedle té slovenské vydává Publixing. Martin Stránský tentokrát čte případ z roku 1990 nazvaný Dopis ze záhrobí. Z jiného soudku je nezapomenutelný příběh rodiny a úžasně neurotického psa Marley a já, který možná znáte z filmu. Audioknihu v interpretaci Aleše Procházky vydává Tympanum. To stojí i za dalším titulem z edice Legendy. Křehký, jemný, laskavý a podmanivý příběh o síle snů, o okouzlení, o věžbě a jejím naplnění na chové plachty vypráví Tomáš Černý. A stejný vydavatel, tedy Tympanum, dal audioknižní podobu krátkému, sotva půlhodinovému příběhu Pavla Čecha Modré z nebe. Číst vám ho bude Martin Dusbaba. A Tympanum po čtvrté, v podání Davida Matáska si můžeme poslechnout audioknižní podobu kultovní knihy Johna Krakaura Útěk do divočiny. Ohledání, útěku a souladu. Čtimi vydává ve slovenštině román Michala Slaničky Pliaga o výjimečné lásce, která se odehrává na pozadí reálných událostí roku 1831, vypráví Rudo Kain. V sérii vydavatelství M plus V, seznamující posluchače s osobnostmi Velké francouzské revoluce, přišla řada na tu nejvýznamnější. Audioknihu Robespierre čte Vladimír Vokál. A na závěr ještě něco humoru. Ako som vozil Korejcou je nová audiokniha slovenského autora Ondreje Sokola, kterou v podání Juraje Kemky vydává Erudicio. Nové audioknihy pořídíte na Audiolibrixu. Ty nejzajímavější pro vás vybíráme v naposlech.cz.